Prahy a Plzně dnes vyjeli desítky motorkářů na podporu novodobých válečných veteránů. Výtěžek z akce Bikers for Veterans, tedy motorkáři veteránům, míří do Vojenského fondu Solidarity. Ta myšlenka vznikla kdysi dávno v Americe a my jsme ji přenesli sem do Čech, protože novodobí veteráni z armády České republiky jsou zapomínaný a my jsme to chtěli prostě dostat mezi veřejnost. A jelikož jsme aktivní motorkáři, jezdíme na motocyklech desítky let, tak jsme to chtěli dát do té naší komunity, aby se prostě zúčastňovali těch akcí a přispívali na ty váleční veterány. A my potom, když tu sbírku ukončíme, tak ji předáme fondu armády. V cizině to je tradiční akce, které se účastní stovky, možná i tisíce motorkářů. Jak náročné bylo přenést tu myšlenku sem a zahájit tu akci i v Česku? Tak náročný to samozřejmě bylo, protože jsme museli získat podporu armády a armáda nejdřív jako nevěděla, co vlastně tou myšlenkou je. Nakonec jsme se krásně domluvili, krásně jsme všechno zorganizovali a jelikož tu komunitu motorkářskou máme zmáknutou z minulých let, když jsme organizovali naše akce, tak jsme to jenom vlastně jako mezi ně dostali a s podporou armády a fondu Solidarity armády České republiky to je krásný potom už. A rozšiřovat to chceme dál, protože letošní ročník je už i v jiných lokalitách. Teďka je poprvé v Plzni a uvidíme, jak se to rozšíří, protože máme myšlenku, že to bude čím dál tím širší pole. Teď se vám to teda podařilo uspořádat už po páté. Když se zpětně podíváte před těma 5 lety na první ročník, jaké to pro vás je porovnání? Já tam rozdíly nevidím, protože pro nás jsou ty motorky furt stejný, ale je to jako masovější. Mám radost z toho, že ty lidi to prostě tak cítějí taky. My jako pražský chapter, HOP, Praha chapter, tak jsme se ujali ty věci, co se týká bezpečnosti a samotné organizace, ty jízdy, to znamená, když jedeme, tak se nějakým způsobem usměrňují lidi, zavírají se křižovatky, aby celá ta kolona krásně projela. Bereme to jako neskutečnou čas, že můžeme přispět svojí troškou k tomu, aby se vzdala úcta těm, kteří jsou schopní nebo rozhodnutí to položit životy za to, aby my jsme si tak v klidu mohli žít, mohli jsme si v klidu po té naší krásné České republice jezdit a za to Pepovi a otcům zakladatelům moc děkujeme. Jak náročné je takovouhle akci uspořádat, jak dlouho dopředu to musíte plánovat a zařizovat? Takhle, co se týká akce samotný, tak samozřejmě největší problém nebo takový zdržení jsou úřady, aby jsme vůbec tu jízdu samotnou měli povolenou. Jinak, co se týká lidí v těchto vestičkách s tímhletím nápisem, tak to je v podstatě otázka jenom jednoho ťuknutí do skupiny a každý nadšeně přijede, protože já si myslím, že my to všichni vnímáme tak, že ta podsta někomu, kdo se rozhodne a kdo v podstatě je tam za nás, tak vnímá to prostě jako samozřejmost těch lidí, kteří mají rádi motorky a mají rádi to, nebo jsou z to kdykoliv, jakkoliv dobré věci pomoct. Mezi motorkářema je tady i řada vojáků, veteránů, aktivní zálohy a já jsem nadšená, můžu to prozradit, že i kolega Marcel nastupuje jako aktivní záloha do armády České republiky a to propojení, vlastně ti motorkáři jsou vlastně taková armáda trošku v jiných dresech, organizování, disciplinovaní a když, jak říkal, když se luskne, tak jsou tady a podpoří tu správnou věc. Cíl je Vojenské muzeum v Lešanech. Cestou motorkáři projíždí různými vesnicemi a protože kolona je dlouhá a hlučná, obvykle po cestě vylézají lidé, kteří jim mávají.